Jednou seděl Křemílek za stolem a tloukl špačky. Bochomůrka chodil sem a tam a pořád. Bochomůrka, prosím tě, co to děláš? O, co bych dělal? Muziku dělám. Pořádná muzika se dělá aspoň na trumpetu. Na trumpetu. No jo, na trumpetu. Jednou ztratil Baža. Je, dej mu taky fouknout. Co? Tak já se dojdu na paseku taky pro jednu. Co? Tam žádná už nebyla. A jo? A na samotnou trumpetu to není žádná muzika. Víš co, Křemílku? Tak aspoň zaspívej. Kde pak? Jenom dva koudnou muziku nesvedou. Je marný. To víš, že jo. Musíme najít třetího. Že by to ta basa nemohla poslouchat. Už je to tak. Teď mi ji chyťte. Tak drž. Ale hele, když jsi čmelák, nač potřebuješ basu? Když jsi čmelák, basuj si jen tak. Já to zařídím. Teď
teď to bude konečně ta pravá muzika.